Nadace Agrofert podpořila Janské lázně. Přispěla jim 700 tisíc korun na nákup dvou unikátních exoskeletů, které mohou pomoci pacientům s přerušením míchy zase chodit. Když se ozval pan ředitel s tím, že by potřeboval podpořit tenhle ten fantastický projekt, tak jsem přijela, podívala jsem se, co to znamená, co to obnáší a zůstala jsem skutečně s otevřenou pusou. Využití exoskeletu je dalším stupněm léčby doktora Petra Olšáka, který své pacienty léčí zejména za pomoci elektroakupunktury. A ta metoda spočívá v tom, že se aktivují akupunkturní body a dráhy pomocí elektrického proudu, zavedou se do ní jehly a do těch jehel se pustí ten elektrický proud. A ten exoskelet už je něco navíc, co mají vlastně jako možnost někteří pacienti, kteří už jsou vlastně na tom tak pohybově dobře, že je čas s nima zahájit právě tu vertikalizaci. Jedním z pacientů doktora Petra Olšáka je také Filip. Ten oceňuje zejména stabilitu, kterou mu exoskelet při pohybu nabízí. Tady na tom vlastně jsem úplně stabilní a stojím v pohodě v berlích a můžu se pohybovat doma i v berlích. Nadace Agrofert Janské lázně v minulosti finančně podpořila už mnohokrát. Pomoc Janským lázním však pravidelně poskytuje také koncern Agrofert, který tu každoročně pořádá zábavný den pro děti z dětské léčebny Vesna. Příští rok už tady máme 5. jubilejní ročník naší nádherný letní akce Vesna pro děti a ten letošní 4. ročník ukázal, že ty více než 200 dětí nám řekly, že to, co děláme, je přesně to, co děláme, že to je to správné. O významu pomoci od Agrofertu promluvil také ředitel Janských lázní Martin Voženílek. To je důležitá i ta nefinanční pomoc. My už dlouhodobě asi 5. rokem spolupracujeme s Agrofertem, kde pro nás připravuje kompletně dětský den pro naše pacienty s velice zajímavým a zábavným programem a pro děti, kteří jsou zde 5 až 6 týdnů v léčbě, je vždycky takováhle aktivita velice zábavná. Nadace i koncern Agrofert plánují Janské lázně podporovat i nadále. Už teď je v plánu další ročník dětského dne, ale i jiné akce pro malé pacienty z dětské léčebny Vesna. Každý projekt má začátek, konec, ale i pokračování. A my jsme dneska v takovém tom vrcholu toho pokračování, takže teď se těšíme už na 5. letní ročník a v nejbližší době, co nás čeká, tak už je Mikuláš a vlastně vánoční besídka. Těšíme se na ní.